Milí diváci, v posledním nebo při posledním setkání v pořadu Bible pro dnešek jsme otevřeli nové téma, a to odpočinek. Hovořili jsme v úvodu převážně o sobotě a odpočinku, který nabízí sám Kristus. Dnes se budeme věnovat lidskému neklidu, který pramení ze zaměření se člověka sama na sebe. Říkáme tomu také hřích. Myslím, že nás čeká zajímavé téma. Ten, s kterým budu dnes diskutovat, je teoložka, kazatelka Církve adventistů, Soňa Sílová. Soňo, zdravím, ahoj. Ahoj, Jindro, a dobrý den, přátelé. Pojďme přečíst ten první text. Čtvrtá kniha Mojžíšova, neboli Numery, 11. kapitola, verš 1 až 6. Lid si začal Hospodinu stěžovat na těžkosti. Hospodin to slyšel a vzplanul hněvem. Tu vyšlehl mezi nimi Hospodinův oheň a pohltil okraj tábora. Lid volal k Mojžíšovi. I modlil se Mojžíš k Hospodinu a oheň uhasl. Proto pojmenovali ono místo Tabéra, že mezi nimi vyšlehl Hospodinův oheň. Chátru přimíšenou mezi nimi popadla žádostivost. Rovněž Izraelci začali znovu s pláčem volat, kdo nám dá najíst masa. Vzpomínáme na ryby, které jsme měli v Egyptě k jídlu zadarmo, na okurky a melouny, na por, cibuli a česnek. Jsme už celý seschlí, nevidíme nic jiného než tu manu. Soňo, můžeš popsat, jak se Izraelci měli v Egyptě? Protože podle tohohle textu to vypadá, že se tam měli úplně skvěle. Zdá se, jako kdyby si vzpomínali na něco skvělého, ale my víme, že Izraelci byli v Egyptě dlouho, že byli tam 430 let. Z toho těch prvních pár let se jim asi nedařilo úplně špatně. Nevíme, jak dlouho to trvalo, ale drtivou většinu teda těch několika staletí se jim vedlo opravdu špatně. A to, jak se jim vedlo špatně, asi nebyl problém právě jako s potravou, s potravinami. Ale to by byl ten faraon a ta vláda sama proti sobě, protože oni potřebovali pracovní sílu. A nakonec se z toho vyvinulo to, že to byli otroci. Byli zotročeni těžkou prací, ale nejenom tou prací. Oni byli zotročeni i tím, že nemohli uctívat svého Boha, byli zotročeni tím, že nemohli o sobě rozhodovat, nemohli si sami sobě třeba nějakým způsobem vládnout, o svých záležitostech rozhodovat. A nakonec to došlo tak daleko, že když se i přes tyto věci rozmnožovali a ten Egypt vnímal jako hrozbu, že by jich bylo příliš, tak to známe z příběhu o Mojžíšovi, že vlastně nakázal faraon, aby novorození chlapečci byli házeni do Nilu. A myslím si, že to je něco, na co se teda nedá ani náznakem vzpomínat jako v dobrém. Možná, že jsem ještě na něco zapomněla, ale tohle je to, co mě napadá, a ani na jednu z těch věcí nemůžu vzpomínat v dobrém. Přesto tady vzpomínají. No, jak dlouho po odchodu z Egypta tato událost asi nastala? Je to někdy v průběhu druhého roku, kdy jsou na poušti, takže minimálně rok a něco už jsou na poušti. No a já si myslím, že to nebylo jednoduché, tak jako ono jen tak se na ně rozlobit, asi by taky z naší pozice bylo trošku neuvážené. Nebylo to jednoduché, ale přesto bylo o ně postaráno. Bylo o ně postaráno nejenom minimálně tak jako v Egyptě, že měli co jíst, ale bylo o ně postaráno i po mnoha dalších stránkách. Především mohli navazovat vztah s Hospodinem a byly jim dány zákony, pravidla, které z nich měly udělat svobodné lidi. A my víme, že svoboda je těžká. V tom textu je zajímavá zmínka o tom, že mezi nimi vyšlehl Hospodinův oheň. Jsme schopni nějak říct, co to asi bylo, nebo co se tam stalo? Tam jsou zajímavé některé věci. Že ten oheň vyšlehl a pohltil okraj tábora.
Nevím, jestli si příliš nedomýšlím, ale zdá se, že ti, kteří nejvíce reptali, tak byli spíš na okraji tábora. Byť víme, že oni tábořili podle určitých pravidel, nemohli si úplně, i když nevím, do jaké míry se to dodržovalo, nemohli si tábořit úplně, kde chtěli. Ale okraj tábora, mě tam rezonuje to, že jestliže uprostřed tábora byl stan setkávání, tak mě to evokuje vzdálenost od Pána Boha. Jo. Že jsou vlastně nejdál od toho stanu setkávání, což je ten prostor setkávání člověka s Bohem, a oni potřebovali ty názorné obřady, které tam probíhaly, aby si uvědomili, jak je Pán Bůh miluje a jak vlastně zachází s jejich vinou, s hříchem, že to bere na sebe. A oni tomu vlastně jako kdyby byli co nejdál. A potom teda oheň není samozřejmě nic příjemného, ale my se na stránkách Bible ve Starém zákonu setkáváme s mnoha, dnes bychom řekli, jako velmi krutými záležitostmi, které my dneska už nechápeme. Je potřeba pořád rozumět, že to byla doba, že ty kulturní souvislosti byly úplně jiné. A především, já ráda používám trošku expresivní název, že ti Izraelci nebyli žádní myslitelé, ale to byla banda otroků. A to asi, na co ještě taky zapomněli si vzpomínat, je, jak byli krutě trestáni za neposlušnost. A oni vlastně nic jiného neznali. Jim nestačilo říct, hele, prosím tě, tady Josefe, nebo jak se někdo jmenoval, hele, děláš to špatně, zkus to líp. Na ně musela být teda ale hodně přísná a někdy i krutá, jaksi ruka, aby pochopili, že se děje něco hodně, hodně vážného. A často to bylo teda za cenu i smrti leckoho z nich. Ale oni na nic jiného neslyšeli. Tady se hovoří, že ta žádostivost, která se tam mezi nimi projevila, takže ta žádostivost popadla přimíšenou chátru. Takový zvláštní slovo. Kdo to byl? O koho se jedná? Zase já si nejsem jistá, že si to dokážeme úplně přesně určit. Mohli by to být někteří buď Egypťané, nebo někteří z národů těch, které třeba potkali, nebo prostě kteří se k ním z nějakého důvodu přidali. Často asi ty důvody nebyly, teda nějak, byly spíš nějaké zjištné, nějak si vyhodnotili, že je dobré jít s Izraelci, a úplně nevíme proč. Ale já si myslím, že se to klidně může vztahovat i na některé Izraelce. Někteří Izraelci, byť my víme, že vyšli a byli zachráněni vlastně ti, kteří si vzali za svou tu výzvu vyjděme, kteří v tom obřadu obětování beránka potřeli ty veřeje a tím pádem se vyhnul těm domům potom ten anděl z houbce. Ale někteří si myslím, že se proto úplně nerozhodli a svezli se. A to tak někdy je. Někdy se vlastně s Božím lidem a s církví veze docela dost lidí. Bible je teda dost nevybíravá, řekne, že je to teda chátra. Ale musíme s tím počítat. Z nějakého důvodu s Božím lidem se prostě sveze i leckterá chátra. A je to realita i dnešního dne a dnešní doby. Musíme s tím počítat a hlavně doufat a nebýt tou chátrou my. Vidíš v tom příběhu nějaké naučení pro nás dnes? Já v tom vidím to, že když vykročíme na cestu s Pánem Bohem, a to ti Izraelci udělali, jestli mohli na něco vzpomínat, na to, co měli v Egyptě, tak v Egyptě měli jistotu.
Ale ta jistota spočívala právě i v těch ošklivých věcech, jako že pravděpodobně vám teda zabijou dítě, když to bude chlapeček. Byla to jistota, že prostě vám vždycky bude někdo říkat, co máte dělat a zakazovat vám dělat něco, co chcete. Kdo vám bude říkat, že nesmíte uctívat hospodina, ale prostě pravděpodobně ty místní bohy, anebo nevím, kohokoliv. Vykročit na cestu svobody je těžké, protože někdy nesvoboda je lehčí než svoboda. Když vám někdo řekne, co přesně máte dělat, nemáte za to zodpovědnost, se přinucení. Svoboda je o tom, že se musíte rozhodovat hodně sami za sebe a vstupovat do věcí vlastně s velkou odvahou. Oni do toho šli, ale prostě neměli tu vytrvalost. Možná si představovali, že do té zaslíbené země dojdou velmi brzy a že tam všechno dostanou a že se budou mít jedině dobře, ale pořád to byly vlastně, měli otrockou náturu. Pořád z nich čpělo to otroctví a my víme, že nakonec 40 let trvalo, než vymřela celá ta generace. A i ta vlastně generace, která se narodila na poušti, pořád si v sobě nesla spoustu z toho otroctví. A myslím si, že to putování po poušti můžeme připodobnit našemu životu. I nás Pán Bůh vytrhnul z nějakého zajetí, ze zajetí hříchu, sobectví. A my jsme se vydali na velmi dobrodružnou cestu a směřujeme do Božího království, domů. To už jsme taky, to taky budeme řešit. Ale na té cestě není všechno ideální. Na té cestě často přijde únava, jednotvárnost, některé dny jsou skutečně ubíjející. A i ta mana, která je z nebe, se asi někdy přejí. Ale vydržet. Pán Bůh možná vlastně po nás nechce nic jiného, než prostě vydržet. Vydržet a pořád si připomínat, že ta cesta má smysl, i když je těžká. Pojďme v té čtvrté knize Mojžíšově, 14. kapitole, přečíst ještě o kousek dál text od 11. verše a budu číst po verš 20. Hospodin řekl Mojžíšovi, jak dlouho mě bude tento lid znevažovat? Jak dlouho mi nebude věřit přes všechna znamení, která jsem uprostřed něho konal? Budu ho být morem a vydědím jej a z tebe učiním větší a zdatnější národ, než je on. Mojžíš však řekl Hospodinu, uslyší o tom Egypťané, neboť z jejich středu si vyvedl tento lid svou mocí a budou vykládat obyvatelům této země. Ti slyšeli, že ty, Hospodine, si uprostřed tohoto lidu, že ty, Hospodine, se zjevuješ tváří v tvář, tvůj oblak stojí nad nimi v sloupu oblakovém, chodíš před nimi ve dne a v sloupu ohnivém v noci. Když tento lid do jednoho usmrtíš, pro národy, které slyšeli o tobě zprávu, řeknou, protože Hospodin nebyl sto uvést tento lid do země, kterou přísežně zaslíbil, pobyl je na poušti. Nuže, nechť se prosím vyvýší tvá moc, panovníku, jak si prohlásil. Řekl si, Hospodin je schovývavý a nesmírně milostivý, odpouští vinu a přestupek, ale viníka nenechá bez trestu. Vinu otců stíhá na synek do třetího i čtvrtého pokolení. Promiň, prosím, tomuto lidu vinu podle svého velikého milosrdenství, jak si mu odpouštěl od Egypta až sem. Hospodin odvětil, na tvou přímluvu promíjím. Mojžíš to měl jako vůdce nesmírně těžký. V 11. kapitole si stěžuje Pánu Bohu na to, co na něj vložil a Bůh tady nabízí Mojžíšovi řešení. Co tím Bůh sledoval? Nemyslím si, že toho Mojžíše zkouší, protože on ví, jaký ten Mojžíš je. On nepotřebuje udělat nějakou zkoušku. Ale je to důležité pro nás vidět, jak Mojžíš jedná. Pro něj by to skutečně bylo skvělé asi řešení. Zbavil by se jako opravdu někdy asi té otravné bandy, která pořád něco řešila. A vždycky se našel někdo, komu se něco nelíbilo.
a kdo kritizoval, a nejenom z těch lidí, které třeba sotva znal Mojžíš, ale i z té nejbližší rodiny, tam měl problémy i se svými sourozenci. Měl to ze všech stran hrozně těžký. Možná je to dobrá připomínka toho, že ti, kteří jsou jaksi postaveni v nějaké, do nějaké vůdcovské role, a víte, že Mojžíš nebyl z toho, kdo ví, jak nadšený. Pánu Bohu říkal, že to není dobrý nápad, aby on byl tím vůdcem, ale Pán Bůh si myslel něco jiného. Často je to i u nás. Lidé, kteří jsou postaveni do nějaké vůdcovské role, to mají velmi těžké, byť my na ně hudráme, nadáváme, říkáme si, my bychom to dělali jinak a lépe samozřejmě. Ale měli bychom taky chápat, že oni to mají velmi těžké a že tito lidé se často setkávají téměř jenom s negativními jako ohlasy, že málo kdy se k ním dostane nějaké jako pozitivní a něco pozitivního. A mně se moc líbí, jak ten Pán Bůh s tím Mojžíšem rozmlouvá. Mně se líbí, tam je vidět právě ten jejich vztah. Mně přijde, jako kdyby ten, i ten hospodin se, jako kdyby tomu Mojžíšovi svěřoval, že už jako toho má fakt dost. A nabízí tady to řešení, ale tím se i ukáže, jak jedná a vypadá člověk, který miluje Pána Boha. A to Mojžíš byl, on miloval Pána Boha, ale tím pádem on miluje i ty lidi, kteří si to nezaslouží být milováni. A vlastně ten Mojžíš ukazuje, jak jedná i Bůh. A ještě se tam ukáže, jak Mojžíšovi záleží na pověsti hospodina. Že kdyby teda je vyhladil, tak bude jaksi v posměchu u ostatních národů, protože si řeknou, ha, tak on vyvedl ten lid a nepovedlo se mu to, tak je tam radši vyhladil. Jaký ten Bůh by měl potom pověst? Jak by se, v jakém světle by se ukázal? A vlastně ten Mojžíš vůbec nemyslí na sebe, ale myslí na ten lid a myslí na Pána Boha. Úžasné. No a teď jsi mi krásně nahrála na tu moji druhou otázku, protože přesně na tohle teďka myslím já. Měl by, nebo je to cesta, ke které Pán Bůh Ježíš nás jako křesťany chce dovést, že v tom našem životě přestaneme řešit sebe a půjde nám, jo, když to řeknu, Pane Bože, o mě nejde. Jestli mám umřít, jestli mám být nemocný, v pořádku, ale jde o to, aby ty jsi byl vyvýšený, aby tebe lidi milovali. Jo, že se mi často zdá, že my křesťané, když máme problém, tak Pane Bože, já mám problém, pomož mě, potřebuji to vyřešit. A vůbec jako nejde o to, Pane Bože, ty seš ten důležitý, jako co já tady? Jo, ať se na tom mém problému ty vyvýšíš, ano, ať už ten problém dopadne jakkoliv. No, je to těžký, ale je to teorie. A v té praxi, když něco prožíváme, tak je to mnohem složitější. A Pán Bůh ale tomu rozumí. Já si vždycky vzpomenu a omlouvám se, já to budu pořád asi opakovat, že když se Ježíše ptají, co je to podstatné, tak on řekne vlastně ty dvě nejdůležitější přikázání. A tam je jakýsi trojí vztah, který máme pěstovat, nebo jakoby trojsměrný vztah lásky k Bohu a k bližnímu, jako k sobě samému. Neměli bychom vlastně zapomínat ani na to k sobě samému. Takže úplně jak si vypustit ze zřetele sebe není dobré, protože pak neumím milovat bližního. Ale my známe lásku skutečnou, tu obětavou, nezištnou a pak známe taky tu lásku opičí, kterou můžeme milovat i sami sebe tou opičí láskou. Takže Pán Bůh nás učí skutečnému vztahu k sobě a pak je na nás vidět, že máme dobré vztahy k druhým, ale i vlastně k sami k sobě. A to je hrozně těžký, obzvlášť možná to sami k sobě. Na konci toho textu se zdá, jakoby Mojžíš Pána Boha teda přemluvil. jakoby tam bylo, no nechtěl jsem Mojžíši, ale tak jo. Ano, to tak asi není, jak tohle vnímáš? Mně se moc líbí a čím dál častěji si uvědomuji, že Pán Bůh s námi vstupuje i do vztahu jakési jako spolupráce. My jsme možná naučení si pořád říkat, my jsme ty bezmocný boží děti. Určitě, částečně ano.
ale Pán Bůh vstupuje s námi i do vztahu jakési, jako, jakéhosi partnerství, že nám dává možnost o některých věcech rozhodovat a on vlastně nechal rozhodnout svým způsobem Mojžíše, ale úplně v tom směru, kterým by směřoval i on, ale vlastně je to svobodné rozhodnutí toho Mojžíše, který řekne, jak by to mělo být a je to přesně v božím, jak si, je to prostě boží, jak to ten Mojžíš vlastně rozhodne. My jsme nejenom boží děti, ale my jsme i spolupracovníci na božím díle a Pán Bůh s námi počítá a dává nám i spoustu důvěry, což je někdy až děsivé. Ale zároveň to teda vypovídá o úžasném Bohu, který nám důvěřuje a chce do toho s námi jít. Já ti se o něm moc děkuju za tvoje myšlenky, za to, že jsi byla ochotná se mnou se posadit před kameru dnes. Bylo mi radostí. Budu se těšit za týden. Měj se hezky, ahoj. Ahoj. My lidé máme výjimečnou schopnost rychle zapomínat na to, co v našem životě bylo špatné. Na jednu stranu je to dobře, ale na druhou stranu je důležité se poučit a nepřestávat být vděční. Jinak zákonitě budeme následovat jednání Izraelců na poušti. Až se uvidíme za týden, tak v tomto tématu budeme ještě pokračovat. Půjdeme více ke kořenům našeho sobectví, nezdravé ctižádosti a pokrytectví. Ale nebojte se, bude to i velmi povzbudivé. Dvě otázky nakonec. Když přijdou do vašeho života problémy a modlíte se, o čem je většina času vašich modliteb? Druhá. Jak velkou roli ve vašem životě hraje zaměření se hlavně na sebe? A pokud je to váš problém, co s tím budete dělat? Otázky nejsou jednoduché, ale o to zajímavější může být na ně hledat odpověď. Ať se vám to podaří. Jsem moc rád, že jste i dnes byli s námi. Také jsem rád, že nám občas napíšete. Nebojte se, rádi odpovíme. Mailová adresa bible.pro.dnesek@hopetv.cz je tu pro vás. Sdílejme Krista, dnešní svět to potřebuje. A nalejte si nás i za týden. Mějte se hezky. Naschledanou.